se, protože jsem zabloudil a nevěděl jsem už kudy, tak jsem se tam přes nějaký potok snažil dostat, jenom že jsem do něj šlápnul a ono v něm byla po kolena bahna. Tak jsem se tady šel do rybníka umejt a spadl jsem tam celý. Takovejhle je to den. Mokrý, ponožky mokrý, kalhoty mokrý, no prostě úplně všecko při násilné přechodu hranice. Tady byli vlastně 28. Jo, takže to byli lidi, kteří bývali tady v okolí a jejich potomci od stějí tu tradici tady v Stinářství. Já vám řeknu něco maličko o té historii toho turistu. V roce 1501, kde byl založen klášter Hradu Pavlánů, za pomoci krajířů z Krajku, pánu tohoto kraje, kteří řeholníkům poskytli louky a lesy, na kterých řeholníci pracovali. Založili zde mimo jiné rybník Otec, tady před kostelem, co je nyní se jmenuje Klášterský, a tady zde z praktických důvodů povolání má ještě čtvrtou řeholi a to je ujma od masa, takže si pěstovali ryby. Pavlánům se tady přidařilo, kraj tady zkvétal, začali sem proudit velké pouty lidí. Bohužel roku 1533 postihlo toto místo neštěstí.
tak si si, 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 tak si